K tomu já mám takovou lehce komickou historku. Tak jak já už jsem starý, že prostě já už jsem leco zpamatuju. Tak kdysi dávno za mnou přišli prostě nějaký chlapíci a říkali, my zavedeme v Čechách jako internet. Jo, já jsem říkal, no skvělý, co to je? No a výsledek byl, že prostě tady se založila vlastně nějaká společnost jako EUNET, což byl vlastně první provider internetu v České republice, který vlastně dělal, který vlastně jako by připojoval všechny ty ministerstva, vládu a prostě banky a tak dále. A vlastně pak založil jako první svoji dceřinou společnost jako Spinet, což byly vlastně jakoby, to byla první firma, která vlastně jakoby nabízela to připojení jako pro nějaký malý střední firmy. A já jsem tomuhle tomu všemu dělal reklamu. Přičemž jsem vlastně vůbec nevěděl, na co dělám reklamu. Takže já jsem zaváděl v Čechách jako prostě... Takže první otázka je, musí kreativec znát dokonale filozofii produktu, aby mohl dobře vytvořit dobrý marketingový plán nebo logo nebo cokoliv? Hele, no samozřejmě ano. Ono je to vlastně tak, já to vždycky učím ty svoje jako studenty, chvíli, kdy začnete něco dělat, jako, tak kromě toho, že vám ten klient jako něco řekne a dávám nějaké zadání, které většinou je poměrně dost jako nepřesné a vágní, takže vy si stejně ve finále musíte to zadání pořádně jako vymyslet jako sami, tak vlastně jako by ta první věc, jako kterou byste měli udělat, jako si udělat nějakou rešerši. Jo, mám dělat jako, já nevím, pro co, prostě pro nevím, IBM, jako, tak se musím podívat, jako, co všechno dělají vlastně jako by ty ostatní firmy, abych měl představu, vlastně jako v jaký situaci se jako vůbec jako nachází ten stav té reklamy jako v tuhle chvíli, případně co dělali jako historicky, za nějaký poslední léta a zároveň nějaký mají vize jako dopředu. A teprve ve chvíli, kdy tohle to jako nějakým způsobem jako načerpáte, tak teprve můžete dělat nějakou jako smysluplnou reklamu. Jo, to je takový jako základní jako pravidlo a já to samozřejmě jako z 99,9% jako dělám. Ale pak jsou samozřejmě nějaký speciální zakázky, kterým teda třeba ale opravdu jako vůbec jako nerozumím. Protože nemůžu obsáhnout jako všechny věci a zrovna teda tadyhle otázka reklamy na první český jako internet jako s Eunetem a Spinetem, tak vlastně opravdu já jsem vůbec jako nevěděl, jako na co dělám jako reklamu. Nikdo nevěřil tomu internetu předtím. Za první tomu nikdo nevěřil, za druhý jako nikdo nevěděl vlastně, co to pořádně je, že a že skončí prostě poštovní obálky a dopisy, to jsme se jako smáli, že jo. A když jsme viděli tu ikonku té obálky na počítače, jak jsme si říkali, no tak to bude používat. A samozřejmě za to je to jako všechno jinak, že jo. Jestli je to dobře udělaná grafika, jestli si to dobře pamatuju, je to nějaká šipka? Jsou to dvě šipky. Jsou to dvě šipky takové jako vlastně jako od sebe. A to uprostřed je takový šmodrchanec. Tak to byl vlastně jako Spinet, jako takhle já jsem vyjádřil, jak jsem si tenkrát představoval vlastně ten internet. Že vlastně je to nějaký strašidelný jako bordel, ve kterém se vlastně vůbec jako nikdo nezná, nějaký klubko drátů. A tady odsud to vychází a tadyhle mě to jako připojuje. Takže prostě to bylo hezký, byla jako krásná práce. Tak. A já teďka ještě udělám nějakou oficialitu a chtěl bych přivítat našeho dnešního hosta Pavla Šťastného. My se známe, Ahoj. My se známe už poměrně dlouho, pracujeme jsme spolu na různých projektech a já Pavla vlastně sleduju už taky od té doby, co se známe, protože ta jeho práce je taky velmi rozmanitá a trošku tady navážu, jsme tady hosta
Petra Fejka, tak říkám trošku jako, že to jsou takový renesanční lidi, že ta tvorba je opravdu pestrá a v každé té oblasti je určitý svůj způsob úspěchu, nebo je tam nějaká určitá míra úspěchu, což taky dává to, že ten člověk teda ty věci dělá určitě jako rád, musí tam být nějaká jako hrnovanost, nějaký cita a tak dále, o tom se tady budeme povídat. Protože Pavel Šťastný je jednak jako grafik, můžeme znát určitě, kdo cinkal klíčem a v 89. tak logo OF, ale potom určitě další, ať už je to Datart, Seznam, to jsou ty vlastně, to znáte určitě i dneska a tak dále, a tak dále. Je to, já ho znám i jako výtvarníka, znám ho jako i organizátora, i to je jakoby nová role, teďka můžete spolupořádat i farmářský trhy, to je teďka vlastně velmi aktuální na Rejnický. Sobotu začínáme. Sobotu se podívat. Je tady, pořádá výstavy, nebo tvoří vlastně výstavy. Jedna z těch posledních taky aktuálních je téma COVID, kde Pavel byl úspěšně se podívat výstavu nebo ukázat výstavu i v tak dalekých zemích, jako je Omán, Irák, ten Střední východ. Takže přines nám, doufám, ano, jsem rád, tak ukázám to šáhnu na hrníček. Tohle je takový hrníček, já jsem teda vlastníkem tak jednoho kusu, i když děti už mi tady volnilo, takže tuhle tu čas. Vlastníkem druhého kusu celého. No jasně, tohle je náhrada, abyste měl celý. Tak děkuju. A tohle to je vlastně hrníček, který dostávají vlastně ty nejvýznamnější hosti České republiky při návštěvách, ať už prezidentských nebo nějakých politických. Na to upřesně. Takže je to taky téma. A jak tady zmínil úplně naposled, je to i učitel, takže předává ty zkušenosti na kreativní škole, myslím, že Michal. Jasně. Takže mladým kreativcům, grafikům, všeho možného typu a druhu pomáhá, říká, jak ty věci jako dělat správně, jak je správně navnímávat. A já když takhle, nevím, jestli Jan má hned jako první, já bych se chtěl zeptat, co z těch věcí, no. z těch všech věcí, je to tady to, nebo... kde se cítí Pavel šťastný, vlastně nešťastný? Hele, no tak ono samozřejmě se to trošku mění jako s časem, že jo? Po těch různých obdobích člověk má jako něco, co jako bere jako to nejzajímavější, ale já když to vezmu, jako tak já, ano, dělám grafiku, nicméně já ji dělám vlastně trošku jako omylem. Jsem původně vůbec jako nechtěl být grafik, že? Já jsem chtěl být jako malíř, ilustrátor, akorát, že mě holt jako na tu školu jako nevzali. A následně mě vzali vlastně jako k Solperovi na písmo a knižní kulturu, takže já fakt jako dělám. Jako všechny ty loga, všechna ta grafika, jako to je vlastně omyl. No. Takže já se třeba ale jsem samozřejmě za to rád, jako, že ty věci nějak jako fungují a prostě jako občas vyleze něco zajímavého, hezkého. No a já jsem se teď vlastně jako hodně vrátil nejenom za poslední léta, ale zároveň vlastně i teda jakoby v období toho covidu zpátky k tomu svému původnímu, to znamená, že začal jsem opravdu jako hodně malovat obrazy a to je takový balzám duši. Mm-hmm. Je to vlastně jako, když to vezmu, že vlastně grafika je práce v vozovkách, jako, mám nějaký rád, jako, ale vlastně to malování, to je prostě jako
Jak když člověk vleze do lesa a z toho se tam jako koukat jako na ty barvice. To je jedna taková vlastně jako větev. No a já mám takový celoživotní koníček, jako, který se jmenuje dobré jídlo, dobré ptí. A vlastně jako díky tomu já jsem kdysi dávno, to už jsem 20 let, založil vlastně českého Michelina, který se jmenoval Gurmán, hodnotící systém restaurací, takže jsem se zabýval přes 10 let hodnocením jako restaurací. Dneska se to jmenuje Grand Restaurant Pavla Maureda, což byl můj společník, kterého jsem vlastně vzal do firmy. A pak, když jsme se rozešli a v tom nějak jako pokračoval, tak já jsem založil první farmářské trhy v České republice na Kulaťáku a je to takovej, nevím, jsem takový startupista, jako dnešní, jo. Gurmán byl takový startup, jako tenkrát, že jo. A ty trhy, to taky vlastně jsme vůbec jako na začátku jako nevěděli, co jako děláme. Protože to tak jako vzniklo, jako hele, prostě uděláme jako trhy a uvidíme, jak to jako dopadne. A na začátku jsme přesvědčovali ty farmáře a řekli jsme jim, hele, jako přijďte tam a třeba něco jako prodáte. A nějak to jako dopadne. A ještě týden před prvníma trhama já jsem chodil potom po Laťáku v sobotu a počítal jsem, kolik lidí tam projde. Jo, jsem napočítal, že za hodinu tam projde asi 300 lidí. Takže když to bude trvat 6 hodin, jako, takže tam projde tolik a tolik lidí a možná si z toho každý někdy něco nakoupí. Jako, a říkal jsem si, no tak dobrý, jak třeba jako něco prodají a nějak to jako dopadne. A přišlo nám tenkrát jako 10 000 lidí na první trh. Jako, takže jsme byli úplně jako vyvalený. Během hodiny a půl prostě volali všichni farmáři domů na farmy a říkali, mámo, všechno nalož, všechno, co tam máme, a okamžitě přijetě parkovat a prostě za půl hodiny jako prostě co prodávat. Takže vlastně díky tomu vůbec se nastartovaly ty trhy a vlastně během roku vzniklo 200 trhů jako po celé republice. A nějak udrží teďka, tak to je takový můj jako sobotní koníček, takže místo na chalupu, my máme chalupu teda na Kulaťáku. A vlastně jako díky tomu, že vlastně je to teda na Praze 6, tak my jsme začali spolupracovat s ambasádama, že tam sídlí 70% ambasád, takže vlastně to začala nějaká jako zahraniční spolupráce. A jednou za rok tam děláme teda festival ambasád, Food the Culture. Takže nejenom, že tam mají teda pódium a tam se celý den střídají jako zpěváci, kapely, tanečníci jako z celého světa, tak zároveň vlastně ty jednotlivé ambasády tam mají stánky a ukazují svoji jako gastronomii. A při tom posledním festivalu jsme tam měli jako 55 zemí. Takže vlastně jako, když jste jako 55 velvyslanci na pódium, tak je to jako je to hodně zvláštní a zejména náročné pro ochranku. Protože jste začal jako, že láskou k něčemu, jídlu, láska k malbě a pak se to přesně propracuje nějakou prostě spolitou k tomu, že jako furt v tom oboru se zůstáváš, tak jako řekne, lehce prostě aspoň jednou nohou a najde se tam prostě cesta. To je super. Gastronomie je umění. Vlastně, jo, to je prostě dobrý šéf kuchař, jako, nebo výtečný šéf kuchař, je prostě umělec. Já jsem vlastně furt v oboru. Furt jedu to umění, jako, sice jako v různých obměnách, ale vlastně to furt. Já bych toho doplnil, ale je to taky umění se jako na to dívat s tím, že to je to umění. Pro někoho může být, já nevím, kadeřnictví je jenom průmyslová věc a pro někoho může být jako umělecká, protože to sochař s hmotou a ta hmota je akorát vlasy, má jenom strukturu než a rozhodně je tam jako nějaká jako další přesah, takže spíš je taky o tom, jak se dívat na to. Já ještě si chci zeptat trošku jako zabrousit i, že tak je to zní, to tak jako to všechno to přichází samovolně a všechno tak přirozeně.
U toho prvního třeba, u toho jednoho z, toho z těch prvních největších úspěchů, je to to logo OF, občanského fóra, pro ty z vás mladší na TikToku, na Clubhouse a podobně, tak to je 89. revoluce, kde jedna z největších, nejsilnější strana, jediná, jasně jediná. To nebyla strana, to bylo hnutí. To bylo hnutí, pardon. Občanský fórum, který vzniklo hned po revoluci a byli, vlastně zešlo z toho to, co bylo politicky, to, co bylo tady po té revoluci. Tak to jsou věci, tak to přišlo náhodou, protože jak to je, jak se člověk dostane, se nachomejtne a teďka řekne vstav klavle a udělej logo a já tam jako vezmu jako tušku a tak to, a to je ono. Tak. Jo, ale no tak jako na mě se občas jako lepí nějaký náhody, já nevím, proč to tak je, ale prostě asi to tak jako mám nějak jako v životě daný. Jsem vlastně v 89. jako nastoupil na Umprunku právě do toho ateliéru knižní jako kultury a písma profesorovi Souperovi. Takže jsem byl jako prvák, že? Ucho, jako mláďas jako v prvním ročníku. No a najednou přišla jako revoluce, takže my jsme se nastěhovali jako do školy, že jsme stávkovali, takže domů pro spacák, všechno si zabalit, spím ve škole se všema ostatníma spolužáka na zemi. Malovali jsme všechny možné plakáty a takový ty 10-metrový, 20-metrový transparenty na Václavách. My jsme byli vlastně jako Vysoká škola UNESCO průmyslu a byl takový ten hlavní výrobce všech těchto těch jako věcí, protože my jsme měli ty dílny. Jednak jsme to uměli, že jo, jednak jsme měli vlastně dílny, takže ve sklepě tam prostě takhle švihali ty plakáty za druhým, jako tam jel ten, jeli ty tiskárny. No. A při tomhle tom běžném, při této běžné denní praxi, jako, tak jednoho dne tam prostě přiběh nějaký chlapík z Mánesa, kde tenkrát sídlilo vlastně koaliční centrum občanského fóra. Jmenoval se Václav Havel? Vůbec nevím, kdo tam tenkrát přiběh. Někdo tam najednou vrazil do dveří a říkal, hele, všechno nechte prostě. Já přijdu jako 4 hodiny zpátky. Je vyhlášená soutěž mezi prostě školama uměleckýma na logo občanského fóra. Takže máte na to prostě tadyhle jako půl dne, kreslete prostě loga a ve 4 hodiny se tam vyzvednu. Jako, nazdar. Zabou dveře a zmizel. Tak my tam v ateliéru, tak jsme tam seděli u toho stole, že, na stolu. A teď my jsme vlastně v té škole byli jako naučení, že ty loga mají být takový ty jako seriózní, že to má být jako pěkně jako vyrýsovaný a teď jako vymyšlený, aby to bylo jako to typograficky bylo jako správně. No a teď jsme se celý den jako všichni ten ateliér jako mořili těma jako logama. No a tak zhruba kolem 15:30, jako když jsme říkali, hele, za půl hodiny přijde, jako už nic nestihneme kloudního, tak jsme si vlastně z toho trošku začali dělat jako legraci, že? Někdo něco nakreslil, že bylo to vtipný, všichni se zasmáli, aha. No a kreslili jsme to ale na ty samý papíry, jako když jsme měli ty seriózní loga, no a tak já jsem ve 3/4 prostě nakreslil ten smajlík, jako všichni jsme se zasmáli, že a až tady on přišel, všechno to zabalil a tradá. No a pak mě 2 hodiny v noci zbudili a říkali, hele, vstávej, vyhrál si do občanskýho fóra, díky Románesa. No a tím to celé vlastně jako začalo a následně jsem vlastně jako další rok jako dělal všechny věci vlastně pro občanské fórum, všechny plakáty, materiály. Jo, je to ono. Takže to je opravdu dobrá jednoduchá legrace. A jako teď pak úplně nevím, jak to takhle. Ze srandy byl jsem na konci po 4 hodinách, to už nemýšlí. Opravdu to vzniklo to jako velkou jako náhodou. Jako a bylo tohle logo takový jako start
Startupista, takže start tý kariéry, blog typu Seznam. Dneska, že ho zná Seznam asi každý. A podobné další značky. Bylo to k tomhle tomu, že to vlastně mělo tu váhu? Samozřejmě ano. Samozřejmě ano, že jo. Jako začaly se na mě různě jako obracet, prostě, nevím... Volka člověče, no to je samostatné, logo Seznamu je úplně samostatná kapitola. Aha, tak. Ale, tak prostě jasně, začaly mi různě volat, jako, hele, potřebovali bychom logo na tohle a tamto. Ještě samozřejmě jako bylo vtipný, že vždycky jako zavolali a říkali jako, no a my bychom chtěli, aby to trochu jako vypadalo jako logo Občance těch for. A já jsem říkal, no to ale nemůže, jako, to nejde. to prostě nemůže vypadat jako podobně. Prostě, no to postrádá smysl. To je hodno to zahvore, jako tak. Ale vlastně jako díky tomu samozřejmě jako vzniklo to, že já jsem hodně vlastně dělal teda ty logo jako kaligraficky. Jo, já tady si s tím hraju, ale v podstatě tímhle. To je furt jako dokola, že jo, jako jo. Tohle je ono. Jako. Ale, nevím, tenkrát mi dokonce volala, to jsem se taky, to bylo, zavolala telefon, že a tam se ozve. Tady paní ministrině. Já, že jo, první učík. Tenkrát byla ministrině cestovního ruchu. A přišli vlastně s tím, že se v Brně založí vlastně jako první veletrh cestovního ruchu, GO se to jmenovalo. Takže já jsem vlastně udělal logo jako tohohle toho jako veletrhu. Dělal jsem to společně s nějakým vlastně jako papíkem, který dělal jako produkci jako celou. A následně vlastně z toho vzniknul Holiday World. Jakož to jako opoziční pražská vlastně jako akce jako ve spolupráci právě s tímhle tím kolegou. Takže jsem pak vlastně se do dalších 15 let jako staral jako vlastně o Holiday World a stánky České republiky jako zahraniční a takže cestovní ruch jako. Je to tak jako, že nikdy nevíte, jako, co budete dělat. Jako, to prostě přijde nějaký klient a řekne, hele, já bych zrovna, teď jsem začal dělat jako něco, že jo. Tak já nevím, tenkrát bylo, to je takový jako, k té slavnosti, nebo k té známosti těch značek, jako jo. Vy vlastně na začátku děláte pro někoho nějakou značku, jaký logo, ale samozřejmě absolutně jako netušíte, jako, jestli to bude jako slavný logo, slavný, nebo prostě to, ani se to nedá jako predikovat jako podle toho, jestli vlastně už ta firma je nějakým způsobem zajetá, nebo začíná, nebo co vše. Že tenkrát vlastně začal tady si dělat nějaký papírový nábytek, já nevím, jestli to ještě zažil, jako nějaká rolpa. Já si zažil, přesně. A to byla taková vlna a v tu dobu vlastně to bylo jako jakože wow, jako všichni to věděli, všichni to znali, bylo to prostě jako, jak bych to nazval, jako kdyby na úrovni jako Seznamu, ale dneska už to nikdo nezná. Jo, je to prostě, že má to prostě, má to určitý vlny a to, že nevím, zrovna datár, jako furt jako známý jako datár, to je samozřejmě vždycky taky nějaká schoda náhod, taky to mohli dávno jako potopit tu značku. A když už teda se ale osloví někdo, je tam s tímhletím jako, jo, jsou sympatiáci, já to jako udělám. A tohle to teda se mi moc nezdá. Je to o tom jako, že třeba pro šroubky už bych to logo nedělal, ale pro něco, co mě baví, co bych chtěl, to logo dělám. Je to v tom, nebo to je profesionalita na obě oba směry? Hele, no samozřejmě byly nějaké zakázky, které jsem jako nedělal, ale já jsem vždycky vlastně byl otevřený novým výzvám.
mě vlastně jako bavily ty nové věci, jako nové technologie, najednou někdo přišel s nějakou jako úplně novou, novým systémem, novou značkou, takhle. Co TikTok, jako prostě něco. Vlastně to mě na tom jako baví, že se to někam posouvá jako dál. Takže když za mnou někdo přijde jako s něčím jako zvláštním, tak vlastně je to pro mě jako o to víc jako zábavný. Jo, to člověk musí jako opravdu nějak jako načíst, jako zjistit. A, že, třeba děláme hodně vlastně pro developery, a tam je to o tom, že když třeba děláte vlastně nějakou brožuru, tak těch brožur, těch jako staveb je samozřejmě jako miliarda, že? To prostě je takový barák. A není to až tak jako o tom, co ta brožura obsahuje, tam jsou určitý nějaký standardní jako pravidla, že? A může to být jako krásný, ještě krásnější, úplně krásnější, ale vlastně ten princip je, že když to leží jako na stole mezi těma x jako dalšíma materiálama, tak byste na první pohled jako si toho měli všimnout. Jo. Hele, co to je? Takže vlastně my třeba hledáme neustále jako nový technologie tiskárenský, různý jako speciální, jako supervrstvený, jako parciální laky a tiskneme jako na plechy a zrcadlový folie a takový to jako co je vlastně jako co je zrovna jako to nejnovější a ještě to nikde nepoužil, tak to nás vlastně jako baví a furt to jako hledáme, vlastně dělali nějaké materiály na lentikulární folie. Jako. Je to pak jako o té kreativitě nebo o tom to prodat fakt? No ono se to samozřejmě trošku jako snoubí, že jo. Jako mě to baví jako ta kreativa a baví mě, aby ten výsledek jako vypadal vlastně super. A samozřejmě, když máte na to správného, osvíceného klienta, tak samozřejmě pak se to jako, pak je to jako ideální jako kombinace, že jo. Samozřejmě není to nejlevnější, že jo, to je jako klasika, že jo. A já tím, že jsem i stál na té straně taky jako dodávání klientovi tu kreativu, tak vím, že tohle je jedna z nejtěžších věcí najít opravdu osvíceného klienta, který má dostatek financí, dostatek odvahy nechat pracovat jenom toho kreativce, nevnucovat vlastně tu svoji vizi. A tohle to najít je, to je takový jako s proutkem hledat, nebo... Souhlasím. Krásná fotka jsem viděl, to je náš návrh a vy nám do toho nebudete kecat, tak to bylo za 100 korun a pak přesně vy do toho budete kecat, váš návrh a my ho upravíme. A přesně se to jako dal k tomu, že ty lidi prostě musí se to prodat především tomu klientovi. I když ten člověk jako přijde, ten klient přijde za tím kreativcem, který to udělá, tak jak to má být. Ale pak to ještě prodat tomu klientovi, aby zjistil, co je za cíl a tohleto. Jako přijde občas je těžší to... A co? No, daří se protlačit ty nové technologie, kde to je kombinace toho těch financí a toho něčeho, protože hodně často investorů je konzervativních. Jo? Já chci to, co funguje. Já chci to, co má ten, protože ten je úspěšný. Ale vlastně že to není ta cesta, stvoří se něco, abych byl úspěšnější než ten druhej, nebo byl vidět víc než ten druhej, nebo prostě nějaký takovýhle smysl? Já to vždycky říkám, že člověk asi musí být jako v tomhle tom jako odvážnej a vlastně jako tomu klientovi ukázat vlastně jakoby víc těch verzí. Zároveň, ano, někdo ode mě něco chce, tak mu udělám jako tu verzi jako klasickou, rovnou říkám, hele, takhle je to jako normální prostě, ale my si myslíme, že to je až moc normální jako na ten produkt, jako který vy vlastně máte. A mohlo by to vypadat jako takhle, tak jako že odvážnější a už jste trošku jako cool, jako, už to má nějaký prostě přesah a nějakou, jako tu dimenzi toho času, že to nezestárne prostě jako hned. No a pak, když byste chtěli být jako super odvážní, no tak tady máte jako hodně odvážní. Jako.
Chápu. Jo. A no a buď se podaří, nebo se nepodaří, že jo? To je vždycky jako, že to je, když prostě jste kovboje a střílíte jako do vrat jako stodoly, že jo? Jo, nevíte jako, kde tam přesně je ta skulina toho suku. Ta skulina toho suku a kde to je vlastně to správný, že jo? Protože jít přímo ke klice ještě neznamená, že odebřu stodolu. Když jste mluvil teďka je o tom, že máte rád nový technologie, nebo máš rád nový technologie, co trošku ta práce s papírem, ta s těma stabilníma nebo s tradičníma materiálama a versus nový technologie, sociální sítě, digitalizace, víc než grafika, možná fotka, video, který dneska mluví možná rychlejc, víc, je toho všude. Jak Pavel Šťastný takhle s tím pracuje? Jak je má, když je otevřený výzvám novým technologiím, to bude tady parketa pro Janimo na jo. Hele, jak říkám, ničemu se nebráním. Naopak jednak tím, jak jako učím a jsem s těma jako mladýma studentama, a zároveň vlastně spolupracuju na různých projektech, třeba zrovna vlastně jakoby na té výstavě Helpful a ten COVID, tak spolupracuju s takovou mladou vlastně partou studentů ze zemědělky, z velké školy, kteří jsou vlastně z takového jako ekonomického oboru. To je vlastně na to kouká jako úplně jinak, šo? Tak vždycky nazval, po páté větě se ztratím, o čem se to teda vlastně se opaví. A říkám, hele, tak jako dobrý, vysvětlete mi aspoň ten základ, jako, abych jako pochopil, jako, v čem je prostě tady ten princip jako pudla. Ale nepřijde mi to jako super, šo? Tak já jsem teď byl zrovna právě v Emirátech, domlouvat nějak, že by tam výstava vlastně jako odjela. A s těma partnerama jsme se vlastně bavili přesně jako o sociálních sítích a v čem jedou jako v Emirátech, že jo. A šup, už tam byl TikTok, jako, že jo. Já jsem to vlastně pozdě, no, prostě. Jo, takže jsem říkal, aha, tak to musím zjistit, jak to teda vlastně jako funguje a to, co můžeme, protože aby jsme mohli jako dostatečně s nima komunikovat, že, tak musíme najednou jako komunikovat jako na stejných platformách, jako komunikuje jako oni, že jinak můžete halekat z Markodropu. To tak. Jen to roste. Jen tak sami. Se vždycky bylo stejný. Takže to je předtím noviny, že rádio, televize, prostě internet. Že je to být otevřený prostě těm novým věcem, jako nebránit se za každou cenu, prostě nebýt zatvrzelý, tohle to je to, co vlastně vždycky vyhrávalo, to bude, ale jít dál, zase se posunout, postřihnout to starý, nebo ho vzít do hry, ale jiným způsobem. No, tak Facebook mi taky založili děti, jako když už na mě tak jako koukali, co to tam furt jako mydlím, a jsem vůbec nechápal, co to tam jako provádějí. Vlastně jako dneska to používám vlastně jako takový noviny. Já si myslím, no, jako, že tak jako sdělujeme si vzájemně, kdo co dělá, proč to dělá, jaký je jako směr. A samozřejmě ty další média začneme používat. Jako. Mě někdo říkal, že vlastně Instagram a ty média, vlastně, že to takové jako je určitý novodobý vyjádření se, jako grafický a vlastně jako vizuální vyjádření. A Instagram je tohle toho jako, no, to je ten jeden z těch stěžení. To znamená, každý uživatel je vlastně tvůrce nějakého vizuálního konceptu nebo stylu nebo něčeho. To znamená, že to je tvorba, kde vlastně Instagram tvoří novodobí umělce, že všichni jsou vlastně To je životopis toho člověka, že? To je životopis prostě toho, jak on se představuje světu. Jasně. Výsledku já se napíšu životopis, taky tam na věci, které chci, aby lidi viděli. Jo. To jo, vlastně. Ale nespíš o tom vyjádření tu grafiku, nebo nějaký stylistický, jo, jestli je to hezká fotka, nebo ořízlá fotka, nebo se pracuje do stolíčka a tak dále. A to už jsou principy kreativní, jaký nějak se vyjadřuju. Jasně, jak se vyjadřuju. Určitě.
A vidíš to, Pavel Šťastný, ještě potenciál, kam by to mohlo jít, nebo zatím se s tím jako postupně seznamuje s těma novými a sociálními sítěma? Jako s těma dalšíma? S těma dalšíma, že to nestojí jenom na Facebooku, dneska už se říká Space. Old schoolový Facebook? Ano. Ne, hele, tak popravdě řečeno, jedu ve Facebooku, Instagram mám, ale zatím ho teda moc jako nepoužívám. Ty ostatní jako sociální sítě vlastně jako zatím vlastně jako mě nepoužívám, nicméně tím, jak jsem říkal, že vlastně jako spolupracujeme právě jako s těma studentama, tak připravujeme vlastně jakoby do všech těch jako sociálních sítí, že vlastně jako začneme nějakým způsobem jako vstupovat, a to teda vlastně jakoby velmi záhy. Tvorba toho kontentu, jakoby. No. A celý ten princip v podstatě je jako, takže my teď vlastně jako tu výstavu budeme nějak jako přemístěvat jako do Kotvy na Květen, což se vlastně jako rozhodlo včera dneska. Taková rychlá informace, zrušil se nám nouzový stav, všechno se to jako mění, takže měli jsme ji vlastně v Motole nemocnici a pak teď je vlastně ještě ve vojenské nemocnici na Praze 6 a nyní přemístila teda do Kotvy a zároveň k tomu vlastně připravujeme teda nějakou kampaň o tom, co to je, co s tím vlastně jako všechno spojení a současně teda to, že vlastně potom je to jako ty pokračuje do zahraničí, poprvé do světa jako do Emirátů a následně vlastně jako do dalších zemí, o kterých teď jako různě jednáme. Bude se nějak nabalovat, já jsem tu výstavu viděl vlastně na Praha září, kdy ještě ve spolupráci s Davidem Gajdečkou, tak ho zdravíme. A že Metronom jako letos nebude a další jako velký podniky, slyšel jsem teď Carrefour People, ten to taky už po druhý zabavil a tak dále určitě jich bude víc. Takže jsem viděl, nabaluje se to nějak, zase přibývají, protože ten princip, jak to, helpful Art in COVID. Je to vlastně jako bylo umění, které vzniklo v období COVIDu. A já o tom vím, že vlastně je to, že Pavel oslovil umělce z celého světa a oni vlastně přispívali nějakýma svýma projektama do společný nějaký práce. No, trošku to tak úplně není. To je jenom určitá část. Hele, já asi k tomu řeknu krátce jako ten příběh, jak to jako začalo, jo? Protože vlastně to... Já jsem před nějakýma dvěma lety k výročí 30 let svobody, tak jsem tenkrát vlastně maloval s dalšíma asi 40 výtvarníkama z 10 zemí, tak jsme nově malovali vlastně Lenonovu zeď. Takže jsme během jednoho dne dělali jako novou tvář jako Lenonovy zdi. A tam vzniknul teda veliký portrét jako Lenona. No a když začala vlastně u nás teda jakoby první vlna pandemie COVIDu a všichni jsme museli začít nosit roušky, což teda jsem nesnášel a nesnáším do teďka, tak jsme si říkali, no hele, jako když my musíme, tak prostě Lenon jako taky, kočo. A vzniklo to opravdu jenom takový hec jako legrace. Takže jsme se s kamarádama, s Petrem Bouškou a s Petrou vlastně jako sešli jako u zdi a přidělali jsme roušku Lenonovi. Kladívkem přibyli, nastříkali sprejem prostě na růžovou roušku. All Unity Slav, prostě, a ještě jsme domů. Vlastně jako stalo se to, že se to začali vlastně fotit jako fotografové z různých tiskových agentur a najednou to začalo vycházet jako na obálkách novin časopisů a chvíli, kdy o nás začali psát vlastně v zahraničí,
jak jsme na tom jako blbě jako s covidem, tak jako ilustrační fotku začali používat právě tu roušku jako skandinavisti. A najednou to vyšlo asi ve 150 médiích jako po celém světě, od Guardians, Washington Post, New York Times, prostě všude možně. Takže nevěděli jsme, co jsme udělali. Trošku se nám to opakuje. Ta historka. No a já jsem vlastně jako díky tomu já jsem se stal vlastně součástí nějakých výtvarných jako skupin po světě, přesně na sociálních sítích. Lidí vlastně, kteří tvořili něco na téma jako covid. No, tamhle, nevím, na Kubě, tamhle Albert Acosta vyfotil svoji ženu lékařku, najednou ta fotka obletěla vlastně svět a nevím, ve Venezuele prostě pomalovali někde nějakou zeď a v Americe udělali něco a v Africe udělali s UNESCO nějaký projekt, že oslovili nejslavnější jako zpěváky, aby natočili klipy pro mladý, aby teda opravdu dodržovali ty všechny pravidla. Jako vlastně jako neuvěřitelné věci se začaly dít jako po tom světě. Vlastně všechny ty věci jako vznikaly jako velmi podobně, spontánně, jako my jsme to udělali jako na té zdi. Nikdo jim to jako nezadával, jako nějaké speciální zakázky, prostě ten výtvarník se jako vyjádřil. Jo, chtěl se vyjádřit vlastně jako k té době a k té zvláštní situaci ve světě. A zároveň to bylo vlastně jako poděkování zdravotníkům, že ty byly holt jako v té jako první vlně. No a když tak sedíte jako při tom nouzovém stavu jako doma na tom kanapi, tak vám tam takhle během dne skáčou jako z celého světa jako tyhle ty obrázky z těch skupin, desítky. Takže najednou po nějaký době já jsem říkal, že teď jsem si od toho dělal ty otisky, ty obrazovky, že jo, jsem se někam přeposílal. A říkal jsem, to je prostě úžasný, jako co kde, jako prostě jako někdo jako vymyslel, že jo. Jsem si, to je jako super. A vůbec jsem si nemyslel, že z toho někdy něco budu dělat, jenom se mi to prostě líbilo. Ale vlastně byl v tom jako hrozný bordel, takový to jako, že někde bylo jako, odkud to je, z nějakého města, nebo z nějakého státu, nebo někde bylo jako i to jméno toho autora. Tak jsem říkal, že tak to začneme nějak jako mapovat. Začneme to vlastně jako třídit a dohledávat. Tohle je výtvarník tadyhle z Ameriky a vytvořil tohle tam a tam a jmenuje se tak a tak. Takže jsme se do toho pustili a najednou vznikly dlouhatánský seznamy. takže jsme vlastně začali třídit doopravdy jako podle těch zemí a kde co kdo udělal a různý jako projekty jsme vlastně jako hledali. No a výsledkem z toho bylo, že vlastně jakoby na té výstavě Praha září, když jsme to jakoby poprvé jako představili, tak jsme zmapovali asi 1500 uměleckých děl ze 60 zemí. A to byla vlastně jako první část a teď jsme teda asi na nějakých 90 zemích, jako máme přes 2000 jako uměleckých děl. Já jsem ze srandy dáme rovku, ze srandy dáme občanský bod. Člověk pak musí dělat ze srandy hodně. Já jsem si hlavně na začátku jako myslel, že vlastně jako jenom jako mapuju tu první vlnu. Říkal jako, no tak jasně, jak to takhle nějak jako dáme dohromady, co vůbec jako vzniklo na světě. Je to takové jako je paměť národa, tak je vlastně jako paměť covidového světa. Jo, toho uměleckého vlastně, to je to, co my vlastně děláme. A vlastně najednou přišla druhá vlna, čímž tak teda se nám zastavilo. Naše myšlenka o tom, že by výstava rovnou někam odputovala, tak odputovala rozkladu. No ale vlastně samozřejmě ta tvorba pokračovala vlastně dál a pokračuje stále, protože stále jsme vlastně jako v této jako fázi. Takže já tomu říkám, že ta výstava je stejně živá, jako je živý covid.
a neustále jich vlastně doplňujeme. No a ta myšlenka je, že tím, jak vlastně ta výstava by měla jako motor, místa na místo, ze země do země, tak my se vlastně spojujeme s těma výtvarnýma komunitama té zemi příslušné, kteří vlastně něco tvořili na tohle téma. Jo, to znamená, příklad, teď pojede to vlastně jako do Emirátů, takže my tam už máme jako x věcí vlastně z Emirátů, kdo co jako udělalo, protože jsme si to zmapovali jako na dálku, jako online. Ale zároveň tím, jak jsem tam byl, jako domlouvat jako konkrétně jako s těma lidma, co, kde a jak, tak najednou se jako člověk ještě dozvídá, že jo. Hele, ještě tadyhle Abdul jako udělal jako tohle a tadyhle jako udělal tohle a najednou, najednou se vám vlastně zbíhá zase ještě spoustu jako dalších jako jiných děl. A to je vlastně na tom to jako hezký a zajímavý, že vlastně ta výstava se jako neustále doplňuje. Ona vlastně by měla jako furt jako růst. Šikově nás spojuje. To zase. To by zabilalo ještě další pokračování toho stavu. Ne, jasně, já to myslím jako tak, že vlastně i kdyby to už takzvaně tečko jako skončilo, tak vlastně my na dálku jsme se dozvěděli jako něco o zemi. Jo, ale teprve vlastně ve chvíli, kdy začnete jako doopravdy řešit, takhle odjede to jako, nevím, jako do Srbska, nebo Africké republiky nebo někam, že? A začnete se víc jako zabývat jako tou konkrétní zemí a začnete se bavit jako s těma lidma, tak přesně najednou začne říkat jako no hele, my jsme ještě vyrobili jako tohle, ještě jsme udělali jako tohle. A třeba to bylo loni, jako, nebo zrovna teď jsme vlastně jako k tomu udělali nějakou jako, nevím, celostátní výstavu. Třeba sultanátu Oman teď udělali vlastně jako výstavu toho, co ty výtvarníci jako vytvořili jako během covidu. No. To je úžasný nebo jako obdivuhodný, jak něco, co dál má jako přesah, jako navíc to spojuje, navíc je to další, jo, asi no, věřím, že určitě, že to spojuje, že ta soudržnost v rámci té komunity umělecké, že tam přijdou a nějak jako spojující, tak klobouk dolů teda. To náročná činnost. Náročná činnost. A k tomu jsou... Ale je to super. A k tomu, já jsem, že tak je to hodně i organizování teďka, jo, je to tvoření, je to organizace, teďka organizace i ať už trhů, ale Pavel byl, že i s právě, jak se zmíněným Davidem, i u projektu Národ co ne, kultura, Jo, tak ale já jsem... Pardon, zkomoluju ten název. Koncert Národní divadle. Koncert Národní divadle, přímý přednos, který byl v během února, před to teďka to bylo, jo, před... No, jak by to bylo, to měsíc a půl? Není to. No, hrozně tady kvůli, takže během února, tak jako myslím si, že jako velký zajímavý příspěvek toho do téhle doby a toho, co se děje. To myslím, že jako Davidovi jako se fakt jako povedlo jako super. Tam já jsem teda moc jako nepomáhal, ale já jsem naopak teda byl jako v zázemí jako Národního divadla a na výstavu jsem vlastně sbíral roušky od umělců. Protože součástí vlastně výstavy je teda sbírka roušek. A vlastně ty roušky, tomu říkám, že to roušky vlastně s příběhem. Znamená, že není důležitý, jaká ta rouška je, jestli nějaká super luxusní, nebo... samozřejmě jako tím, že my jsme na začátku tady žádné roušky neměli a všichni jsme si je šili jako doba, tak samozřejmě máme spoustu roušek právě jako s tímhletím příběhem, kdy jsme se stali jako světovým fenoménem vlastně šíří rouše. Jako na nás měli v celém světě, jak na plázni. Ale vlastně my jako doplňujeme tu sbírku právě jako, že vlastně v určitě jako zajímavé události, jako třeba ten koncert, tak jsme požádali jako umělce, aby nám věnovali roušky a třeba podepsali, že vlastně
nevím, Jana Kratochvílová a jako další jako kapely, takže máme od nich vlastně jako roušky jako do té sbírky. No a zároveň jako sbíráme všechny možný, teď máme různě jako od velvyslanců, od teď nám třeba přišli asi 25 roušek jako z Ameriky, z takových těch jako nejznámějších sportovních jako klubů. Onlinově, jo, to taky jako, že teda ty sociální sítě. Jsem vtipně vybíral roušky v obchodě v Jihoafrické republice přes FaceTime. Aha. Kamarád byl pracovně v Jihoafrické republice. Která je ta správná? Kolega Padelík prostě jako vyrazil do Jihoafrické republiky pracovat. Jsme si prostě volali a říkám, hele, prosím tě, jako, bych chtěl nějaký takový ty barevný, jako prostě ty africký, že jo, to je prostě úžasný. A tak vyrazil jako do krámu a volá, že jo, hele, tak já fakt nevím, tak si vyber. Jsme začali, ta černoška tam prostě. Jako výborný zážitek, jako. Jo, jako, výborný zážitek, jako úplně jako super. Takže jsem se naučil online nakupovat zahraničí. Dobrý e-shop. Tohle povýšil e-shop. Tohle. Je to nějaká výzva i pro umělce? Je to samozřejmě. Někoho můžeme to tady jako vyhlásit? Ale určitě jo. Prostě sbíráme roušky s příběhem. Vlastně jako ten princip, který vlastně my děláme, je, že věnuje se rouška výstavou. V tu chvíli vlastně ta rouška se stává tím výstavním předmětem, tím exponátem, takže v tu chvíli se stává to součástí jeho výstavy. My se vždycky jako žádáme všichni, aby vlastně jsme dostali zároveň jako fotku toho člověka jako s tou rouškou, takže třeba vedle hlavy drží tu roušku, že nám jako dává. A k tomu je tam vlastně napsáno, že od koho to je, případně jako z jaký jako doby. Takže budeme rádi za vaše roušky. Takže bylo by to jako skvělé. Takže zase jde, kam mají posílat, jenom ještě říct, kam vůbec... Jasně. Ne. Ideálně ke mně do kanceláře, což je jako... Jste neřekli. Plechárna Design Factory, Plaska 4, Praha 5. Plaska, jako klášter Plasic, říkám. Takže máme výzvu, děkujeme za zasahy tady na podporu výstavě a můžete třeba se potažmo vaší rouškou nebo příběhem. Mají k tomu něco napsat, nějaký svůj... Kdyby to napsali třeba jako nějaký úplně, nevím, 3-4 věty, prostě krátký příběh, jako třeba proč zrovna tato rouška, nebo třeba si ji sami ušili, nebo ji od někoho dostali, nebo prostě proč, jako, proč to tak je, jako, že? Takže se můžete stát součástí právě výstavy a třeba v nejbližší době být i v arabských Emirátech třeba pomocí vaší nějaký věci. Já jsem se chtěl ještě zeptat, vrátit se trošku k tomu jídlu, jestli nevadí. Byli jsme se tady o tom, že jídlo rád jí, nebo je to ta vizuální stránka věci? Pavel, jak to má? No, samozřejmě, že rád jí, že? Nebudu na to jenom koukat. Takže umí i si uvařit dobré jídlo, nebo rád chodí tam, kde to umějí uvařit dobře. Chtěl bych umět víc, bych to nazval, jako, co se týče jako vaření, jako, jsem nějaký jako, extra dobrý jako kuchťan. Jako, navštívil jsem pár kurzů u Romana Vaňka v Pražském kulinářském institutu.
mého kamaráda a samozřejmě jako super. To je prostě jako takový to, že opravdu nešetřete máslem a navijete ho tam, protože jinak to prostě nechutná, jako, tak prostě má svatou pravdu. A tak vlastně učím se, no, učím se furt. Jako, jsem se zrovna učil porcovat jako tuňáka. Tak to jsou jako různý věci, jako my, nám se podařilo, že jako, co vás má potěšit v nejhorším jako lockdownu, prostě něco jako dobrýho. A nám se povedlo vlastně jako rozjet dovoz tuňáku ze sultanátu Oman, což vlastně vozíme teď asi měsíc a půl, jako každý týden nám přiletá letadlo. Takže jsme vlastně jako dělali vlastně s šéfkařem a nějaký videa, jako jak vařit a jakým způsobem vlastně to porcovat a podobně. Tak jsem se zrovna při té příležitosti učil porcovat to nějaké, což samozřejmě vůbec jako netušil, jak se to dělá. Střední tuňáček od metru vejš. No, dneska jdeme souky. Ten někdo to umí, asi to vypadá jako i hodně esteticky, vypadá to i zajímavě. To bereš jako kolegu, jako kreativce, ukaře. To je neuvěřitelný, že oni jsou fakt jako umělci, že on tam dělá prostě šmik-šmik a je to hotový, ale prostě jako tohleto šmik-šmik prostě dělá jako celý život prostě 100 000krát. Takže jeho řez je dokonale rovný, přesný na hraně jako typu masa. A kdybych to dělal já, tak to samozřejmě pižlám jako nejhorším jako způsobem. Že? Takže je to, samozřejmě vždycky je to nějaká praxe, to je jako ve všem. Že? Tak jako přesně jako když my jsme spolu začali vlastně spolupracovat, co se týče jako kadeřnictví a nějakých jako modelů vlastně účesů jako pro sídlem právě. A vlastně sídlem, že jo? Takže to bylo jako jídla vlastně tenkrát jsme dělali vlastně módní přehlídku na téma jako gastronomie. Právě k tomu gurmánu, že jo, v Národní galerii ve Veletržním paláci, kde jsme oslovili, já nevím, asi 30 jako výtvarníků, kdy každý vytvořil nějaký svůj jako model na modelku. A vy jste k tomu dělali vlastně všem jako účesy a to bylo prostě super. Přiznám se, zajímavá práce, jak to bylo. Jo, to bylo skvělé. To bylo jedno z těch prvních, kde jsme se fakt potkali, jsem si říkal, wow, tak na jednu stranu crazy, na druhou stranu jako opravdu jako zajímavý posun. Lidi to bavilo, takže i zábava k tomu byla, jakože přineslo to. Každý to pojal nějak jako po svým, že jeden prostě ušel šaty jako z vylouhovaných čajů a druhý z nějakých pytlíků od polívek a třetí jako od někoho. Tak jako jsem měla z toho masa vlastně. No, ale vlastně všechno bylo jako krásné, že jo, krásný. A ještě jsme to dělali dřív, než lidi No ne, tak tenkrát vlastně jako, že jo, to už je fakt jako dávno, to tenkrát vlastně se natáčel, nebo tenkrát se dotočil vlastně film Pusinky. Tam nově vycházející hvězda Petra Nesvačilová, tenkrát ještě teda mladá, takřka neznámá jako herečka, tak můj spolužák mi vlastně jakoby domluvil jako modelku jako pro ten můj jako model, takže já jsem jí dal korzet, který jsem oblepil jako pusinkama. Aha, jo. Protože vlastně zrovna akorát vylejzal ten film, že jo, tak to bylo. A to nádher, ty fotky, jako ten účes, jako co měl, bylo jako skvělý, no. Já doplním Petra dneska spíš režisérka, že dokumentární filmu, velmi úspěšná, než vnímám jí víc teďka jako právě v téhle roli, než herečku. A taky já to tak beru půl na půl, je to prýma kamarádka.
Super. V rámci ještě další ten přesah mě baví, že člověk dojde do nějakého stádia a najednou jako chce předávat. Co ti dává jako to učení na té škole? Jako je to vzájemné učení se s těma lidma? Něco ti dávají nebo jenom ty jim dáváš a oni teda to přijímají nějakým způsobem? Na začátku já jsem vlastně trochu jako nevěděl, jestli vůbec jako do toho mám jít, jako je to takový, člověk si říká, no je to taková ztráta času, prostě jako co já jim tam budu vykládat a blablabla. Ale pak, když vlastně začala ta praxe, začalo to nějakým způsobem jako fungovat, je to výborná výměna energie. Jo. Oni jsou něčím nabitý, prostě. A je to, že na těch jako uměleckých školách jako oni tam nejdou jako proto, že by tam jako museli. Oni tam chtějí. Jo, je to vlastně jako jiný přístup, jako než když jdete prostě někde na gimpl. Jo. Jo, takže vlastně oni mají tu energii, ten vztah k tomu umění, chtějí něco vytvořit, chtějí něco dokázat, jsou na tom jako začátku. Takže vy zároveň vlastně jako čerpáte i z těch jako z té jejich jako neskušenosti, že? Protože vlastně najednou si to člověk jako promítne zpátky jako těch moc let. jak jsem k tomu přistupoval tenkrát já, že jsem měl jako pocit, jako, ale no tak teď udělám jako něco a svět se zboží, že se samozřejmě se zboží. jo, jasně, prváku, jako wow. Houbes, prostě. A to je vlastně jako na tom zajímavý, že jo. Vlastně vy jste takový kormidelník, jo. Vy jim tak jako říkáte, hele, tak jako trošku doleva, trošku doprava, možná trošku dej jako otočku, nebo celý to zahoď a znovu lepe, jako. Protože jsi ve slepý uličce, vlastně nemůžeš se z toho jako vymotat, máš výborný nápad, ale vlastně nedokážeš ho zrealizovat tím způsobem, do kterého jsi se jako pustil. Je to vlastně a sám cítíš, jako, že ti to vlastně jako nejde. Je to takový, jako, že a přitom ta myšlenka je jako skvělá, že tam se vlastně vždycky hrozně rozděluje vlastně ten princip vlastně zkušenosti a neskušenosti, že oni mají třeba opravdu jako super nápad, ale tím, jak ještě nemají tu zkušenost, tak to vlastně jako neumějí jako zrealizovat a nevědí, jak k tomu jako přistoupit technicky, aby to bylo jako super, že no. Takže, nápad má každý, ale nápadů je samozřejmě jako hromady, ale těch zrealizovaných je vždycky jako méně, že jo. No, takže tohle mě vlastně jako na tom jako baví a samozřejmě zase jako si člověk jako učí nějaký jejich jako nový přístup a nové technologie. Já si myslím, že něco čerpat ty perspektivy, jakože tam bude hodně co nabídnout z obou stranu. Jo, to jako... A je vidět, že to je hodně jiný, že ten přístup jako k tomu, protože už nejde ten tradiční třeba papír nebo pořád zůstává tuška, papír, jako ten základ toho náčrt, skica. Zůstává to, nebo ten posun je i v tomhle tom postupu uvažování? Protože všichni mají už dneska, že jo, byli. No právě. A aplikace u něj je skoro všechno. No, takže kdo, drží někdo ještě tušku? Samozřejmě také drží tušku. Já je naopak spíš vedu jako k tomu, aby možná tu tušku drželi víc, než by jako si mysleli, že jim to stačí, že to všechno naťukají jako na tom kompu. Protože je to o způsobu jako vidění. Jo? Vlastně to umění nebo prostě ten design a tyhle ty věci jsou o tom, že vy máte mít nějakou představu, nějakou vizi, takhle nějak by to mohlo jako vypadat.
A samozřejmě ten jako nejrychlejší způsob je fakt si to jako načetnout, jako úplně jednoduše. A jako popravdě řečeno, jestli si to načetnu jako tuškou na papír, nebo jestli si to načetnu jako na nějakým iPadu, jako elektronickým penem, to je jako jedno. To se jako člověk jako neřeší. Ale mít jenom jako vizi, že si odevřu nějaký program a ten program je to sám jako udělá, no ten program je teda fakt sám nic jako neuděláš. Určitě. Jo, auto taky nejezdí prostě samo. A potřebuje prostě nějakýho řidiče a prostě to až bude jezdit úplně samo, tak to si ještě chvíli počkáme. Tu už ho, tak možná ani nebudu. Ale takže si myslím, že je dobrý jako, že ty staré metody v tomhle tom jako vlastně vůbec jako nejsou blbý, ale to má to nějaký jiný jako rozměr. Ještě jsem třeba dělával jako se svýma studentama, abych je naučil jako určitý rychlosti. Jo. Tam největší problém vlastně té školy, nebo vůbec obecně škol je, že vy to máte jako na ten semestr. Jo? Projekt. Projekt jako a tam někde jako na tom konci, prostě začnu jako na konci ledna, někde jako v tom červnu vlastně jako skončím a teď je to dlouhý a můžu nad tím jako dlouho přemýšlet a vymýšlet. Stejně nic nevymyslím a pak to děláme jako na poslední chvíli. Že? Život takovej teda doopravdy děti. Jo, ta praxe je prostě jiná. Jako, praxe je taková, hele, zítra bych potřeboval udělat jako tohle, že? Takže člověk jako si na chvilku dáchne a pak prostě jede celou noc a do rána něco vyplodí. Otázka, jestli je to vždycky jako super dobrý nebo není, ale prostě je to tak, jako, že ta doba vlastně jakoby přináší nějaký výzvy, nějakou jako rychlost. A s tím samozřejmě ty studenti mají jako velký problém. Ale mít čas na tu jakoby kreativu, tu samostatnou, prostě to zpracovávat tu myšlenku, to je taky důležitá, ne? Tak, to samozřejmě. Takže to, samozřejmě tohle je to spíš... podvědomí, jako, že vlastně tam, že třeba mně vlastně jako nejvíc funguje to, že nevím, dělám si nějakou rešerši, něco si nějak jako vymyslím, ale třeba to nemusím hned jako udělat, prostě nemusím to hned jako nakreslit. Ale vlastně v tom podvědomí mi tam někde jako pracuje ta kalkulačka a ten takhle se tam skládá jako ty pucle jako dohromady. Člověk čeká, aby počítač. Říkáme tomu muza. no, prostě to tam nějak jako sedne, nebo prostě jako nesedne. Protože to, co popisuješ, tak to je víc jako ta práce. No, vlastně. Takhle funguje praxe. Už. V tom grafickém studiu nebo v kreativním studiu nebo jakkoliv. No, ale vlastně ta správná práce neměla by mít ten trošku ten odstup a... Měla? Samozřejmě, že by měla. A teďka dostávají to ty děti, nebo je to díky aplikacím, trošku je to kroutí. No, snaží se je to, obejděte to, zkraťte si to. A tohle to najednou vlastně jako zůstává tam ta tvorba, zůstává tam vlastně něco a vidíš ten potenciál, že nebo je to jenom jako jiný úhel pohledu a ty stejně to tak ve výsledku je krásný, tam já nevím, 30 dětí v té třídě a všichni jsou úžasní a všechno to jako a cítíš ten potenciál. Tak to není. Ne, hele, to je jako u každého jako nápadu nebo u každé vlastně jakoby tvorby. Nezáleží na tom, jestli si to jako vysedíš. Můžeš být jako šprt a sedět jako v té škole od nevidím do nevidím a furt tam někde něco jako tvořit a výsledek může být vlastně jakoby úplně blbej. A pak je nějaký prostě absolutní jako floutek, kterýmu je to všechno úplně jako jedno, který prostě na jezdících schodech jako vymyslí za 3 sekundy jako úplně úžasnou věc. A je to 100x lepší, než jako to, co tam někdo jako vyseděl.
Jo. Je to to spojení jako toho talentu, nadání, schopností, náhody a samozřejmě nějaký jako můzy, to prostě holte potom člověka jako někdy jako napadne nebo nenapadne a něco z toho vlastně jako vyleze, ale součástí jako toho celého balíčku je je nějaká vlastně jakoby praxe a zkušenost. Jo. Když tu praxi a zkušenost jako nemám, aspoň jako minimální, základní, typu tady kolega, influencer, jako a tak dále, kdyby nevěděl, jak to tam má kurňa strčet jako do toho mobilu, jako, tak může tady veselé halekat jako z okna, nikdo nic jako neví, že? Tak vlastně jako tohle je to samé. Jo, musím vědět jako tu praxi, jak ty věci nějakým způsobem jako nastavit. Takže já jsem třeba jako dělal s těma studentama, když jsem viděl, jak jsou jako jak to vláčně jako vymýšlejí, jak je to dlouhý, jak to šlo do třídy a říkám, tak dejte si všichni tušky papíry. A máme 5 minut jako na to, abyste vytvořili logo na téma blá, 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 skatepark, Butovka. Mm-hmm. Jo? Tak. Teď. A se ukažte. Teď. Jo? A všichni poprvé seděli. Šuměli. Co to po nich chci? Jako jak? Jako teď? Jako za 5 minut? Jako co máme? Jako jestli teď máme? Jo? Říkám, nezajímá. Máte 4:30. Kreslete jako vymyslet. Když to potom děláte na 10. hodině, jo, zkrátíte čas jako na 2:50, jako třeba, tak najednou ono to má jako podivu výsledky, že? Jo, protože vlastně najednou oni si tam přehodí ty svý hemisféry a řeknou, aha, jako zase tam bude chtít takovou jako kravinu, ale prostě jako co? Vlastně najednou se tím i začnou jako bavit, je to takový cvičení. Jo, já neočekávám, že myslí nějaký geniální logo jako za 5 minut. Jako, ale vlastně najednou jim to tam nějak jako sepne jinak, protože vlastně i součástí té praxe v tomhle oboru je samozřejmě jako skvělý to, že vyjdete někam na jednání jako s klientem, partnerem, prostě jako něco jdete domlouvat a něco jako tvoříte. Vlastně ty věci vás napadají rovnou při té schůzce. Proto já furt jako tadyhle musím na tohle, mám tadyhle po kapsách. Být pořád připraven. Hele, je to dobrý, no. Je to prostě... Mát intuice, vnímat ty podněty. A tu atmosféru. Jo? Vy se najednou jako o něčem jako bavíte, nevím, tadyhle o kryptoměnách prostě, o tom houbes, jako, že jo, samozřejmě. Tak mám, ale najednou vlastně jakoby při té diskuzi, kdy oni si najednou říkají, hele, my to vidíme jako takhle, a má to vlastně jakoby tyhle odnože a může to mít jako tohle, tak já říkám, hele, tomu nerozumím, ale vlastně jakoby mohlo by to vypadat jako takhle, jako jo, a teď tadyhle někdy něco jako nakreslím prostě, a oni říkají, jo, a to je ono, jo. Takže ten proces, takže mě to vlastně i zjednodušuje, pro mě je to tak, že mě vlastně to zjednodušuje to vnímání a to pochopení toho zadání a jednak, ono, jak jsme se na začátku bavili o tom spinetu, že jo, že mi vysvětlovali, co to je internet, že to je jako zblázněli, to je jako nějaký bordel a tady takhle jako odsud to leze tam a tadyhle to poleze ke mně. Říkali, no to je ono. Jo, tak já si to udělám logo. Takže když bychom tady udělali v přímém přenosu, bavili se tady o Butovce, bavili se tady o dobrém jídle, který na Butovce je, bavili se tady o sportivním vyžití, o kultuře a tak, tak tahle třeba ukázka našeho loga. My jsme to pojali právě, že to je spojení víc, takže kruh je nějaký základ. Je to tenhle ten typ
postupného jako uvažování, přemýšlení, bavení se, no, kde jasný. Potom vezme do hry to, co vlastně jasný. Zazní a vlastně z toho se utvoří nějaká ta myšlenka a nějaký stěžení motiv. Takže co by si poradil teda, co by si poradil mladým grafikům, mladým tvůrcům, protože na jednu stranu oni mají mraky možností, to už tady zaznělo taky, vlastně. Ale vlastně to je na jednu může být paralyzující, protože když je moc výběru a moc věmu a to, já ve své době jsem uznal třeba ten UK design, takový ten tomatou a ty věci, tak dneska už vlastně tady je Banksy a tamhle grafiták a tamhle tohle a už se vlastně toho jako strašně moc a jenom jako i najít se, vyjádřit se, ten člověk se hledá a co je toto, nemůže tohle být zase i třeba, nebo co by si právě poradil jako jim, aby byli, že si tady mluvil i o zábavě, o šťast, jako o jednoduchosti nebo o nějaký takový jako vážnosti maliko nebo něco takového, co může vzniknout, nebo nemít na tom úplně jako ten upratej pohled. Hele, no, buďte odevřední novým výzvám a nebojte se přijít prostě s úplně jako kreativníma nápadama, který vám v první chvíli přijdou jako úplně nesmysl. A i prvním reakcím, který můžou přijít jako nesmysl, asi se s tím taky setkal, že na první dobrou je to klient nebo někdo, co se sláznil, ne? Takže nenechat se odradit? Jasně, rozhodně. Nenechat se odradit. Věřit tomu svýmu? Jasně, samozřejmě věřit, ale jako přinášet jako novinky. Jako je to tak, že... Což je těžký v dnešní době? Hele, je a není, jako. Ne, je to... Každá věc vlastně... Jako mnohdy člověk jako předběhne svoji dobu. Jo, to taky mám v životě vlastně, že jsem někdy něco jako vytvořil a vlastně jako by v tu chvíli to vlastně jako vůbec nezafungovalo, nezarezonovalo, protože vlastně to třeba bylo moc jako brzo, nebo to bylo moc jako pozdě. A když se to náhodou vlastně jako trefí jako s něčím, tak to funguje vlastně jako super. Jo. A prostě jako nebát se. Nebát se nějak utrát své sebevědomí umělecký, nechat se odradit. No, když bude jako podle mě, to je hlavní problém u tvůrčích lidí, že když jdou přesně za klientem, tak ten klient má tu hlavu v tom, co viděl už. A má nějakou představu o tom, ale jenom z toho, co už viděl. A přijde tam ten kreativec a nabrne mu něco svýho. A přesně proto musí být člověk se s ním bavit, vnímat jeho atmosféru a trošku navrhnout jeho styl. Je ale to, všichni vědí, co chtějí, a když se to prostě ukáže. Je to o těch zkouškách. Jako, je to prostě fakt jako přes telefon a přes to prostě... Takže klienta v jeho české republice to není ono, jako na dálku, nebo... No ne, je to prima, ale je potřeba tam jet, jako no, čekám se. Proto já rád jezdím tadyhle jako na Blízký východ a samozřejmě, když máte dělat jako dárek jako pro sultána, pro královský symfonický orchestr, no tak hold s těma klukama musíte mluvit, jako že? Abyste věděli, jako, co má to teda vlastně jako vyrobit. Takže chce to, taky to už tady zaznělo, ať už při našem teďka podcastu nebo našeho jiného hosta, je nebát se rozhodně. Určitě ne. Vnímat toho druhého. A poslouchat ho. A poslouchat ho. No. Naslouchat. Rozhodně naslouchat. A být pořád otevřený a nebát se vlastně s tím tou kůží tak, jo? No, určitě ne. Takže to je jenom pro tady rada pro mladý kreativce, jak se posunout, jak se někam dostat. A vidíte, že i já tomu říkám, že náhody neexistují, tak možná má být, tak
A nejhorší je, když dojdou slova. Tak v tu chvíli přicházejí barvíci a začnou to kreslit. Ty to bylo typický příklad, ano. Jsem se to jasně. Na nic zadíval, co mi ukazuje a jsem ztratil myšlenku, ale jako nebáce. Ne, ta logika věci jako tomhle je, no, prostě. No, nic, ty věci prostě nějak jako přicházejí, odcházejí, člověk jako nikdy neví, jako jakým směrem. Já to mám, že já hodně vlastně jako pracuju vlastně pro oblast jako Blízkého východu, Emiráty, Oman, Katar a to je tak, že vlastně tam jako jedete a máte nějaký jasný plán, jo. Jako chci tam domluvit jako tohle, mám tady nějaký úkol a tohle bych chtěl, tohle něco, že? A vy tam přijedete a oni tak jako, no tak si dáme šíšu. No, kouříte třetí hodinu, a jako pátou hodinu. A vůbec jste nedomluvil. Jako, a furt se jenom tak jako bavíte o tom, že teda co ty děti a kam bych zrovna jel. A co bych zrovna dělal, a co teda bloudí, a co jako auto a tak. Pak říkáte jako, no a já bych teda tohle, on říká, nech to. Prostě je to jako jinak. Jo. Prostě ten čas jako plyne jako jinak. A oni se s váma chtějí vlastně jako užít. A ve chvíli, kdy jako řeknu jasně, tak tohle to pímá, se s ním vlastně jako využít, tak s ním vlastně uděláme třeba nějakou práci. Mm-hmm. Jo, ale oni nechtějí dělat takový ty zakázky, jakože tam přijedete a říkáte, tak já vám tady vyrobím tohle a tady si podepíšem kontrakt, tady vám pošlu fakturu. Oni říkají, no, tak jo, tak zakouříme šíšu. A není to, že tam je víc peněz prostě? Ne, je to lidský přístup. Jo? Je to lidský přístup, prostě oni se vás chtějí jako ošát. A teprve potom vlastně oni chtějí spolupracovat s přáteli. Aha, takže vlastně úplně to, co říkáme vždycky, že se nemám mixovat jako business s nějakým pleasure nebo takhle, tak oni mají úplně naopak. No úplně naopak. Všechno je jinak, všechno je jinak. Jako, a vy si myslíte, že tam uděláte v tom čase tohle a uděláte úplně jako kulový. A pak najednou se stane, že vlastně za jeden den nebo za půl dne stihnete 10x víc, než to, co jste měl vlastně jako vůbec jako naplánováno, protože oni řeknou, hele, tak tady se potkáme s tímto uděláme tohle, tadyhle pojedeme na závody na velbloudy a ještě odjedeme tamhle prostě jako na nějaký workshop, jako prostě do nějakého art hubu. Všechno je to přátelské atmosféře, všechno takhle nějak jako probíhá. A vy jenom jako koukáte, jo, protože vlastně to, co jste si naplánovali, no, i na ten tenci toho pochování, který je opravdu oproti Evropě, je jiný. Úplně, jo. Všechno jinak. Jo, tady se čas je drahej, hnedka schůzce skoro ve dveřích už se domluvá, skoro podepisuje, odchází, rychle na oběd a zdrháme jako prvním letadlem pryč. No, takže vůbec, jako, ne, že jako, jet tam jako na otočku, úplně. Já jsem vlastně teďka vzpomněl, co jsem chtěl říct. Je to mít rád lidi, že i ten grafik, vlastně i ten tvůrce musí mít rád lidi, aby se teda setkával, komunikoval, z toho jsou věmy, z toho jsou věci. Tak je to dobrá přidaná hodnota, že samozřejmě. Tak samozřejmě každý takový jako není, jako někdo je prostě víc jako autista a si to tvoří jako z domova a tak, jako, ale a je to samozřejmě, když vlastně jste víc jako otevřený těm jako novým věmům a zážitkům, tak samozřejmě se to líbí. A je to znak téhletý doby, že dřív třeba byly víc ty umělci uzavřenější, byly prostě jako introvertní třeba. Dneska to je potřeba, ať už sociální sítě, ať už jako vůbec jako ta komunikace. Ne, má to nějaký vztah nebo vůbec? Já si myslím, že teda moc jako nemá, že já když to vezmu prostě tadyhle naši děti a děti našich kamarádů jako
který prostě jejich nejoblíbenější mejdan bylo, že se zavřeli jako do místnosti, kde jich bylo jako 20 a každý si jel jako na tom svém počítači, mobilu nějakou hru a hráli spolu, ale vlastně byli sice jako dohromady, ale vlastně vůbec nebyli dohromady. Tak to jsme říkali, jak to teda fakt vůbec nechápe. A samozřejmě spousta těch lidí jako je z takových jako autistů a vlastně třeba se i jako sebe prezentujou jako hodně jako na těch sociálních sítích, ale když má dojít jako k nějakému fyzickému kontaktu, tak jsou úplně jako zjančení, že? Vlastně, co mu dělat, jako. A zase jako naopak, ale to já si myslím, že bylo v každý době. Děkuju, jako, já jsem chtěl, aby to někdo řekl. Podobně, jasně. Je to víc výjimek. No, to je výjimek. Taky naše rodiče měli prostě pocit, že jsme úplně jako dementi a děláme nějaký úplně jako hovadiny a to mají asi jako všichni rodiče jako pohledy jako na ty svý děti, protože prostě dělají něco jiného, nového a z jejich pohledu vlastně úplně blbýho, že? Takže to nějaký prostě přirozený jako výběr, no. Tak, zlí rodiče. Dělal jste to dobře. A nebojte se, možná ještě teďka vaše děti vymyslí něco, co bude hlavní core business v příštích 20 letech a ještě to není. Tohle z toho je to příklad, my jsme oba dva ještě odchovanci klasických vytáčících telefonů, takže přesně, jo, tohle to je věc, která už je 20 let, která je 14-15 let iPhone. Jo, ale dneska je to hlavní síla ekonomická v rámci celého světa. A co bylo předtím? Jako, předtím bylo auto a to je tohle. Takže nechte dělat svý děti i ty blbosti. Samozřejmě, ano. Jenom na ně dohlížit, ale nechte tvořit. Když nebudete chápat, taky věřte. Já si myslím, že to je jako to nejdůležitější. Třeba jak mám hodinčů, mě nechápu, jak si dělám. Že? Na sociálních médiích a tohle, ale věřím tomu, že nejsem úplně blbej. A že jako tak nějak se snažím tím prolíst, jako, že my to děláme jenom pro zábavu. Že to děláme jako pro sebe, takže myslím, že ta důvěra od těch rodičů je tam s nimi úplně nejdůležitá, jako už jo. No, takže to jako pora. No, můj otec vůbec nechápal, co to teda vlastně vůbec jako dělám, že jo, protože prostě technik, stavař, jako strojař. Prostě nějaký čemáriny, jako prostě proč mu za to jako vůbec někdo jako platí, jako co to jako má být. A vlastně jako poprvé se to vlastně zlomilo ve chvíli, kdy jsem dělal s Halinou Kovlovskou Balenový rybičky. Tak chodili ty jeho kámoši, jako plácali mu pozádek a říkali, ty má dobrý ten tvůj synek, jako má to titulky v té televizi, jako to je jako šikovnej, že? Poprvé jako říkal, no to asi děláš docela užitečnou věc, ale to je vůbec jako nerozumím. Ale vlastně jako dobrý. Jako. No v kolika? Starý jako, že jo. Super. Moc krát děkujeme, už se nám přiblížil čas. Bylo to fajn. Bylo to až moc zajímavý. Já děkuji za pozvání. Určitě bychom rádi třeba udělali nějakou dvojku, možná trojku, tohle z toho podcasty, který na Kutovce budeme dělat i dál, tak nás sledujte i při dalších dílech. A takže ještě jednou děkuju Pavlovi Šťastnýmu za Hrníček. Hrníček, děkuji moc, teď už mám se hlídat někoho v hlavě. Děkuji za ty názory, za ty připomínky, určitě věcní, určitě tady
měli co říct a my jsme se bavili, nebo já určitě. Děkuji za účast, jako bylo to fakt. Jsem to střebával, já jsem to bylo jako normálně, střebával jsem to živé. Bylo co stát. Děkuji za pozvání, bylo to super. Byl to nádherný areál, rád jsem to vítám. A my se nevrhnu na TikTok. Jo, přesně. Mějte se hezky, užívejte si a držte se. Díky. Zase. Super.